Dneska jsem si zahrál novou Chapter 7 Season 1. Doufám, že se ti to bude líbit a jdeme na to. Inventář vpravo dole je takový zajímavý, mně přijde. Ale oni slíbili OG movement. Jo? Já to až zase tak, kam ono to dělá zvuky, kámo, když někoho dáš třeba do hlavy. Magical. Run. Hej, nejezdí dolů, jezdí úplně nahoru. Dnes to boostne mega nahoru. Protože když půjdeš dopředu, Kdy? Nahoru? Nahoru. Jo. A zůstaň tam, ono je to launchne se mnou. Protože ono to, když půjdeš dolů, tak je to launchne kam úplně malinko, jako doslova malinko. Takže tahle nahoře, jo? Musím být. Jo. A jo, kámo. Hej, kam jdem? A šum, ty ostatní, chceš jít? šum jak jsem ostatní pomalu, nevím, to je jedno. Já bych šel třeba, co je blízko, třeba do Sandry Styku, jestli se tam dostaneme. No ale kamo, ono je všechno jako celkem daleko Je teď. vedle nás je boss, kam. Wow. Cože? A jo? Tak já dropnu se, mě to Ok, já to taky nedám. Nice. Hej čum, kámo, tady je nápis SUS. Sus Studios. Co tam natáčej? Když to je Sus Studios. No radši to ani nechci vědět. Kámo, ty se tak nemáš, kámo. Co, proč? Ty nemůžeš koukat tak dobrý. Kámo, ale ten blbej kontroler. Double shotguna! Get out! To není Jak- double shotguna. Je to double normální shotguna. No já vím, To je jako máš normální tu. shotguna. je to Twin Hammer Shotguns. Well, to jsou názvy epiku, hezky ty. Jo, to je, aha, no. Sniperka, kámo! Co ty jsi našel? Kámo, ale blbý kontroler, kámo. Fakt Kde jsou blbý byli- kontroler. Co to je? Lightning gun. Tak to zkusím, víc co. To je opa, Uvidíme. jak hovado. Já jdu na ty fighty, jo? Tam byla nějaká light. Magical. Já jdu také na fight. Kamo, ten trailer byl mega dobrý. OK, Star Wars, nebo? Co tady kuchtěj? Byl se nějak kutálí dolů. Dead? Víš jak, A teď ještě jak tu lightning chargeoval- gun. Jak chargeoval ten Godzilla na tu příšeru na tom eventu. No. No tak jak on na ní vystřelil, tak on Oh, tam, kámo, co ona to tam je? Ty kokos. ona nad ním byla ta, Get ona out. nad ním byla Hatsune Miku a dělala ten emote. Tam I'm ten. think no. A ona dělala takový ten emote one, two, nevím jak to bylo. 1, 2, 3. A ono to Ready? udělalo s tou Godzillou, kámo. No, Tam tak bylo. to třeba bylo natajmovaný, co já vím. Jako Já jsem- nevíš. Ne, ale ona byla ta Hatsune Miku, to bylo součást toho eventu. No však jo? Co to bylo, kámo? What? Jo, a bylo tam na chvíli styl Zóna. Brain Rot, by the way. Fakt? Já vím, že tam měl být. A kde tam byl? Sám spawn úplně na začátku. Jaj. Kam škoda, že A- nejdou modovat zbraně, nebo jdou? Asi ne, co? V reloadech půjdu, ale oni jsou reloaded jako disable. Já vím, no. Já to nehraju, no. Bro, já hraju Steel. Cože hraješ? Steel. Mně to je jedno. Hide and seek? Co to bylo? Tendence to... Delaying damage marks player. Jo, když stojíš na místě, tak to. Jo, OK. A to je jenom pro nás, nebo? Jdu ti. Já se jdu kutálet, nech mě dokutálet. Jak se to dělá? No musíš skákat, když seš napnutý. Magical. Pozor, už mají toho bossa. To je Blood, by the way. To je Blood, ten boss. Oni ho zabili už a teďka se proměnili v toho bossa. Nejlepší šoplek tohohle roku. Ne. Parkour je
Já tady nejsem. I am not here. Co? Počkej, bude to auto shotgun, já doufám, že jo. Kam oni mě neuvidí teď. Jak to, že jsi invincible? No já mám aktiv anomály, nebo tak něco prostě. Však to taky čet, přece. Aha. Wingsuit? OK. Tak já to A udělám to tak. jako kdy se promění Oh. Kámo, tak to je best. Magical, kámo. Najdi nějaký reboot van. Já tady jenom dojdu na ten drop. Počkej, ono skončilo procházení v oknem, nebo? Mně to teď nešlo. Kámo, ale ta lightning gun. Tururururu. To jako nechceš, aby proti tobě šlo, no. Teď jsem nevidět. Wow. Co to je? Co to? Kamo? Tak já mám teď třeba 1800 goldů z toho. Já mám Magical. 58. No. Masiv, kámo, masiv. Kde je ten reboot tady? To není reboot, Simona. Co to je, Tohle je kámo? reboot. No však já vím. To můžeš řídit. Počkej, fakt? Jo. Jedem? Jo. Pozor, jde za Magical. tebou boss, jde za tebou boss. máš A na co mapě. jako? Já zdrhnu. Dělej, jak. Mně to nejde, kámo. Nebo on je zablokovaný, zdrej, on je zablokovaný. Magical. Kámo, co je? To jsou skilly, kámo. Run. Kámo, běhávka? On o mě neví. Kde seš? Já jsem schovaný. Jedu do popelnice, kámo. Tak si to užij. Jedu domů. Magical. A však není vedle tebe. Však není vedle tebe ten blad. Byl. Magical. Je u tebe někdo? Magical. Ne, kámo, proč letím dolů, já nechci. Kde seš? Já tě vidím nad sebou, ty máš taky ten storm, wingsuit? Ne, já jsem tě viděl nad sebou, nevím proč. Hej, nemáš sniperku? Já bych si chtěl zasnipit, kámo. Nemám, mám jenom taktikálku. Ty máš jenom shotgunu? Mám taktikál pistolku. Jo, aha. Jenom, to je jediný, co máš. Jo, to je strašný. A co je? Kamo, a ten kontroler blbej. A co s tím máš? No furt to střílí samo, míří to samo, dělá to kraviny! GG, tak budeš muset přejít na klávesnice. Nebudu. To fitness nějak. Musíš se naučit prostě. Já jsem se to taky naučil. Doslova No, já? Za to má větší skill na kontroleru bot než ty. No to je pravda, no. Jdem na ten balón? Nebo co to je? Ten balón. Hej, nemáš medkit? Jo. Chceš medkit? Počkej na mě, prosím, počkej. Počkej na mě. Rozumíš česky? Já. Kamo, vážně. Hej, ale kamo! Počkej. Dobrý. Už je Tak si kup novej, kamo. Hej, počkej na mě. Čekej na mě. Jo, hnedka. Kamo, blbej. Víš, že hned vedle nás jsou asi hráči. A co jako? Dobrý, tak já budu řídit. Radši. Jo, hnedka.
A stejně se to později. Magical. Ve 20... Což nemusím končit. Je to ve 25 plus vlastně. Nelíbneš to, že ne? Lívnu. Jak chci být přesně. No, Být kontroler, fakt kámo, ty někam. no nic, tak já jdu solo, no. GG, kámo. Vžim. Tak čau, no. Magical. Na fajty. Aha, tady seš? Easy, bracho, pojď sem! Co to? Proč to... Jo, mi to... GG, kámo. GG. Nedá se nic, no. Kámo, ty jsi tam kuta, ale... No ne, nevadí. Tak jo. Tak tohle byla první hra v této sezóně a zatím čau.